Dneska nové video, zdraví Ali Paša, dneska stojím jako Paša. Po extra dlouhé době kávovary, už nějaké video jsem o kávovarech točil, tohle video je na úkor toho, že jsem členem facebookové skupiny Kávovaru Delonghi, kde hodně lidí se ptá na rady, samozřejmě to je v pořádku, ptejte se na rady, každý člověk tam odpoví rád. Nicméně natočím vám takovou základní věc, několika věcí, které vám odpoví na nejčastější otázky ohledně kávovaru, hlavně Delonghi. Nicméně tohle je Dynamica Plus, která je 6,5 roku stará, pořád šlape jako hodinky. Ukážeme si pár věcí. Vzhledem k tomu, že je to jeho první verze toho kávovaru, tak je to ještě 19 barová dynamika. S tím, že ty nové Dynamiky Plus už nejsou 19 barové, ale jsou 15 barové, to asi na tom nic nemění, že má čerpadlo trošku větší tlak nebo menší tlak. Jako samozřejmě na kávě to poznat asi bude, jinak by to nedělali. První věc, hodně tam píšete a ptáte se na věc, že káva z kávovaru pouze kápe, anebo káva není dobrá, je to jak voda. Jedna z hlavních příčin je ta, že kafe, které kupujete, může být různě pražené. Hodně pražená káva, když je namletá na hrubo, tak uvaříte porovou vodu. Hodně pražená káva se musí mlýnek nastavit na nejmenší, nebo ne nejmenší, ale menší číslo, nastavíte ho tak, aby ta voda vytíkala, nekapala. Když máte málo praženou kávu, světla, poznáte podle toho, že je světlejší ta káva, tak samozřejmě musíte mlýnek nastavit na hrubší mletí, protože i na jemném mletí ho okamžitě ten kávovar jakoby ucpete. Tlak prostě nebude mít sílu ten kávovar přetlačit přes to sítko tu vodu. Takže seřizovat mlýnek de facto, pokud chcete mít opravdu po každé dobrou kávu, skoro u každého sáčku. I když kupujete pořád stejný sáček, může se stát, že ta káva v tom sáčku, v té jiné šarži, kdo to vyráběl tu kávu, může být jinak pražená a poznáte to na kvalitě. Jedna věc, zásadní věc. Mlýnek se seřizuje vždy ve chvíli, kdy mele. Neseřizovat, když stojí. Když stojí, může být z mlýnku kus nějakého zrna kávy, vy tam můžete točit kolečkem nahoře, jak chcete, můžete něco ulomit, protože je tam kus kávy, kus zrna v tom mlýnku, v té spaře, takže vždy, když mele, seřizovat šířku spády na jemnost mletí. Zase jedna věc. Další věc je ta, že se hodně ptáte, že vám nejde vytáhnout spařovací jednotka. Samozřejmě všecko je v návodu, tím nechci nikoho jakoby ponížit, že si nepřečetl návod nebo že to neví. Někteří to prostě se zeptají, tak je tam jednoduchá odpověď. Pozor na to, hodně lidí poradí, že kávovar musí být vypnutý. Ano, to je správná odpověď, to je správná rada, ale pozor, když kávovar máte takto zapnutý a vy ho vypnete pouze vzadu na tlačítku, on sice zhasne, jeví se jako vypnutý, respektive je vypnutý, ale když se podíváte na spařovací jednotku, tak ta spařovací jednotka je v poloze, kdy nejde vytáhnout. Víte, jak je? Teď ji prostě nevytáhnu, musí být takto. Jo? To znamená, že pokud chcete vytáhnout spařovací jednotku, tak ten kávovar se musí vypnout. Se musí vypnout na tlačítku, které je tady v pohotovosti. Ukážeme si to. Ten zvuk, který slyšíte, pro ty, kteří neví, co to je zač, tam jezdí ta spařovací jednotka, která se tam usazuje podle toho, kde zrovna potřebuje být. Takže kávovar je zaplý. Pokud chcete vytahovat spařovací jednotku, musíte vypnout zde. V uvozovkách to stačí jenom tady, ale samozřejmě, když tu spařovací jednotku chcete vytahovat pravděpodobně z toho důvodu, že ho chcete čistit,
tak si to vypnete i vzadu, takže vypnul jsem vpředu, vypnu vzadu, vytáhnu vodu a teďkom, když otevřu deklík od spařovací jednotky, spařovací jednotka už je tak, jak má být. Teď už stačí zmáčknout za červené tlačítka a vytáhnout ven. Čištění spařovací jednotky. Jsme všichni běžní uživatelé. Jo? Samozřejmě mezi vámi spousta techniků a já nevím, různých kutilů domácích a tak dále, kteří jsou schopni si tu jednotku do šroubku rozebrat, vyčistit, vytáhnout tam ty sítka, vyměnit tam ty těsnění gumové a tak dále a tak dále. Já sám jsem elektrotechnik, sám opravuju notebooky, dokážu si tu jednotku rozebrat, ale upřímně mezi námi, proč? Někdo namítne, že se tam vevnitř je tam spousta nějaké bordela, nějakých usazených plesnivých káv nebo něčeho. Nemyslím si, že je to až v také hrozné kvalitě, že by se to muselo rozebírat doma, někde mít sadu šrobováků jemných, tenkých, různých druhů, typů a rozebírat to do šrubka, vyskočí pružinky, perka. Spoustu věcí potom zapomenete dát nebo složit, nebo se to potřebujete mít určitý v prstech, cvík a tak dále. Za mě osobně 6,5 lety kávovar, v životě jsem to nerozebíral. Jo. Jediné, co dělám, velmi pravidelně, zase bych kecal, že pravidelně, doporučuji se tam snad jednou za 14 dní, ten spařovač, prostě tu spařovací jednotku vyčistí, dají ten vnitřek toho kávovaru. Ano, proč ne, je to tak i v návodě, dělám to tak, že přibližně jednou za měsíc tu spařovací jednotku takto vytáhnu, položím ji do dřezu, do čistého dřezu, hlavně protože to může dostat se tam nějaký bordel. Ten dřez napustím horkou vodou, nechám to tam třeba 20 minut a to tam odstane, ať se tam odlepí všechny bordely. Všecko to potom ručně počistím různě. S tou spařovací jednotkou se dá i hýbat, jo, že zatlačíte dovnitř to sítko, tam pod tím, jak někteří to rozebírají, jsou tam těsnění, jo, a tak dále. Někdo říká, že tam může být bordel nebo nemůže. Prostě vyčistím to a dělám jedinou věc navíc, a to tu, že potom jak ten dřez vypustím, protože on je plný té kávy, jak ho vypustím, tak do nějaké z těch dírek, které nejsem jistý, jestli do které, bo tady to, napustím vždycky vařící vodu, protřepu to v rukách v tom dřezu a je fakt, že z toho padá pořád ještě nějaké kusy kav, jo. Takže několikrát potom, jak to je utopené těch 20 minut v té vodě, tak to potom několikrát protřepávám ještě pod tekoucí vodou, že to napustím ten vnitřek, vytřepu, napustím, vytřepu, tak dlouho, dokud nevidím, že z toho opravdu občas ještě nějaký ten kus vypadne. Jo. Další věc, teď si jenom odskočím rychle na 2 vteřiny, kterou dělám rád a často, je to, že vezmu špejlí, na té špejli mám normální mazivo a namažu tu zavítovou tyč, po které jezdí ta spařovací jednotka. Jo? Tam jezdí, ona se tak točí, různě jezdí nahoru dolů. Vzadu je zavítová tyč, po které to jezdí a tu zavítovou tyč normálně špejlí nahoře i dole pod tím spařovačem, i nad ním, i pod ním. To tam prostě na jednom místě lehce namažu, dole i nahoře. To je taková jediná věc, kterou dělám. Samozřejmě vyčistím vnitřek toho kávovaru. Těma štětečkama různýma, které u toho byly, takové ty lopatičky, blbosti, všechno to tu vyčistím. Spařovací jednotku vrátím zpátky, nemáte ji udat jak jinak, než takhle, jak vidíte ten otvor. A uprostředka takovou ne sílou, ale prostě takovým rychlejším zamačknutím to zacvaknu. Všechno. Samozřejmě si vyčistím potom zepředu všechno, jako tu očistu základní, jako si děláte všichni, dělám i já, jo. Ale jen jsem vám chtěl ukázat, co s tou spařovací jednotkou. Tak, teď nevím, co jsem vám ještě o tom chtěl říct. Nejsem si jistý,
mlýnek, nastavení kapaní vody. Tím pádem je to asi všechno, jo. Nechci tady tím jakoby pohoršit lidi, kteří to rozebírají do šuka a čistí to. V pořádku, dělejte si to, pokud na to máte čas, garáž, místnost, dílnu. Jste takový kutil, že si to chcete rozebrat, proč ne? Spousta lidí otevírá i tu elektroniku z druhé strany, mění si hadičky, fajn. U každého kavovaru občas i tenhle, ten po 6,5 letech, myslím, že nějaké 2 nebo 3 těsnění už jsou vyměněné, jo, protože to prostě někde třeba protíkalo nebo něco, ale šlape jak hodinky, mlíko dělá dobře, původní je všechno, mám původní nádobku na vodu, mám původní mlékovku, jo a to ještě, mlékovku, nádobu na vodu i celý ten spodek na tu vodu, tady na to odkapání, všechno dávám do myčky. Do myčky na klasické mytí s nádobím, ze vším, normálně to umyju, pak to zpátky složím. Spařovací jednotku nedávám do myčky, tu myju, jak jsem vám říkal, jo. Takže tím to je asi všechno, tam není co jiného bych vám řekl. Nejsem rádce, jakou si máte kupovat kávu, kupujte si takovou, jakou vám chutná, je úplně jedno, jestli je z supermarketu někde nebo z nějaké pražírny domácí. Ale každá káva je jiná, nutno u každé kávy si seřídit mlýnek. I u stejné kávy. Může to být jiná šarže, dovozu té kávy a tak dále, takže může být méně pražená, více pražená. Seřizovat mlýnek. Když ho máte nahrubo namletou tu kávu, mele krátce a je to borová voda, je to hnusná káva. Když to máte najemno namleté, kavovat nemá sílu přetlačit tu kávu přes to sítko, tím pádem ta voda jenom vykapává. Stačí při mletí lehce dát na vyšší číslo, zkoušet to. Dáte jenom o půl jednotky, jo? Když tam máte 2,5, dejte na 3, zkuste, uvařte kafe, ne to první, ale až to druhé, vyzkoušíte, podle tak to poteče. Pořád to bude málo, zase přidejte půl jednotky a zase uvařte kafe. Tak si ten mlýnek nastavte. Jediná moje rada. Tak čus zatím. Bordel jsem si tu udělal.